Ahoj všichni, já jsem Martin Cimprich a vítám vás na svým finančním kanále. Po delší odmlce jsem si pro vás připravil video na téma, kolik peněz ve skutečnosti máme. Asi vám to zní jako divná otázka, protože se každý přece může podívat a zjistit, kolik peněz vlastní. Ale když budeme mluvit o penězích v tom širším smyslu, tak zjistíme, že to nemusí být tak úplně pravda. A možná vás překvapí, jak bohatí ve skutečnosti jste. Tak se na to pojďme podívat. Základní myšlenka tohoto videa je, že naše celkové životní bohatství se skládá ze dvou částí. Finančního kapitálu a lidského kapitálu. Náš finanční kapitál je to, co všichni dobře známe a dokážeme snadno spočítat, jako součet všech peněz, akcí, nemovitostí a všeho ostatního, co vlastníme. Lidský kapitál je o něco zajímavější koncept. Podle Rogera Ibbotsona a jeho kolegů je lidský kapitál současná hodnota všech peněz, které si v budoucnu svojí prací vyděláme. Je to takový náš potenciál pro budoucí vydělávání peněz. Což znamená, že hodnota našeho lidského kapitálu závisí hodně na našem věku. Jak můžete vidět tady na obrázku. Mladý člověk na začátku života nemá moc peněz, ale má velký lidský kapitál, který během svého života postupně mění za finanční kapitál neboli peníze. No jo, ale jak mám asi zjistit, jakou hodnotu má můj lidský kapitál? Hned na začátek musím říct, že hodnotu našeho lidského kapitálu nemůžeme nikdy spočítat úplně přesně. Už jenom proto, že závisí na věcech jako jak dlouho budeme žít, anebo kolik peněz budeme vydělávat. Ale s metodou Iana Ayerse a Barryho Nalebaffa, kteří se tímhle problémem dlouhodobě zabývají, bychom měli být schopní udělat nějaký použitelný odhad. Jejich metoda spočívá v tom, že pomocí průměrného růstu platů odhadnete váš budoucí příjem, sečtete ho se všema ostatníma penězma, který asi v budoucnosti získáte, a nakonec přenesete všechny tyhle peníze do jejich současné hodnoty. Pokud vás zajímá, co myslím tou současnou hodnotou peněz, tak se podívejte na odkaz na můj blog pod videem. Ale pokud ne, tak je na čase zjistit, jakou hodnotu má váš lidský kapitál. Jelikož ten výpočet není úplně nejjednodušší, tak jsem pro vás vytvořil speciální kalkulačku. Odkaz na ní najdete taky dole pod videem. A teď vám rychle ukážu, jak ji správně použít. Takže potom, co si soubor stáhnete, uvidíte tuhle obrazovku. Tady po levé straně jednoduše vyplníte svoje údaje jako věk, plat a vaše současné úspory, neboli váš finanční kapitál. Tuhle kolonku míra spoření pro teď necháme tak, jak je, takže na 100%. Potom zadejte váš očekávaný důchod a délku života, s čímž vám můžou pomoct tyhle odkazy. Dál můžete vyplnit, pokud očekáváte nějaké dědictví a případně v kolika letech ho asi obdržíte. Tou spodní částí se dneska zabývat nebudeme, takže se můžeme podívat tady doprava, kde to zajímavé se nachází v té šedé části, kde teda máme výsledek našeho celkového bohatství, které se skládá z našich současných úspor, neboli finančního kapitálu, a z toho všeho, co vyděláme nebo zdědíme v budoucnosti, neboli lidského kapitálu. Pokud se někomu to číslo zdá moc malý, tak připomínám, že nejde o součet všech peněz, co za život vyděláte, ale o jejich současnou hodnotu. To znamená, že jsou to peníze, které jakoby vlastníte už dneska a tím pádem se dají srovnat s penězi, které vám leží na účtu v bance. Pokud vás zajímá, co jsou všechny tyhle srandy okolo, o kterých jsem dneska nemluvil, tak se máte na co těšit, protože o nich budu mluvit v dalším videu. Ale už teď vám můžu slíbit, že to bude vážně zajímavý. Díky za dokoukání videa. Doufám, že jste dneska získali nějakou představu o tom, jak bohatí ve skutečnosti jste a jak malou část svého bohatství máte v penězích. Oproti tomu, kolik se ještě skrývá ve vás a vašem potenciálu. Pokud jo, budu strašně rád, když mi napíšete komentář, dáte like, odběr, anebo budete video sdílet s někým, koho by mohlo taky zajímat. Jinak se mějte a těším se na vás u dalšího videa.